to za zabawę. Kamo, co by dał prostie do piciu? Okej, okay, nice. Takovýhle posun se nabídnu, vole. Jako kdyby nebyly ty late game arena, tak to asi ani nezapnu. Ale tak na chvilku se to zatřískám, napadnu. Tak to zase mrdám. Já jsem říkal, že když oddělají ten vymrdaný movement, tak klidně comebacknu. A že by mohli dát 4 kuce. Tak to je banger, no. Dělá. Ne! Dobrý, klubot. Dobrý, já musím se trefit, kámo. Ale dobrý peels se zajebal. A co tě tak o ně fakt vypadalo. A kurva kam jdu? Pořád někoho slyším. Máme to bar za 4 flopry, to asi co. Můžeš hrát na rozlišení. Má Kingo, ale když to nahráš, tam už tady starý 4 kutřem. Haló? Kamo, jdi, píčo, co to zase je za rejp, kámo, vymrdane, jako Davíka, píčo. Zachcená, vole, Sašenka, nebo co? Pořádně jsem to dělat. Že mě půjde půl šátka, máš samou krekl. Dobrý. A není to dobrý, píčo, není to dobrý, kámo. Aha. Není žádný shield. A mě ten grapple gun přijde opět dog shit. Přesně funguje. Já nevím, jestli mám fall damage nebo ne. Co kurva klouže?
Kurva. Píčo, proč to klouže? Kámo, kuře, prostě vymrdaný mě tady bude zabíjet, kámo. Nula, kámo.